On se tam normálně... On se tam normálně fotí. Všichni fotí medvěda jako diví. Ty vado, jde po silnici. Jde po silnici. Pojďte k autě radši. Pojďte k autu, ať ho nezaplašíte. Prosím vás, já jsem se jenom chtěl zeptat, jak se vám líbil zájezd? Super. Není to, nejste nějak jako teďko jako tady tím ovlivněný, že ne? Já 17 vteřin medvěd a pak jsem to vyzumoval tak, abych tam viděl, jak ten medvěd jde tím křovím a těch 50 lidí co ho pojde. Přesně. Takže vážení, doteďka ten zájezd probíhal dobře, ale já použiju slova, nebudu komentovat kdo, ale vidíte tam toho flagmana, jo? Teď tady čekáme, něco tam bagrujou a to a... Tím to posrali prostě. Přitom to bylo dobrý všechno, že jo? Ano. A přitom jsme jim tak fandili, že jo? Jo? My bychom za ně ruku do ohně dali. Chválili jsme je. Tím jste to posrali, kucí. Ahoj. Medvěda nám poslali, všechno. No, takže, tak, jako, takže všechno ztracený, no. Co se dá dělat, no? No je, no, já to chápu. Co to zase točí? Zase medvěda. To je grizzly, prosím vás, protože ten má na zádech ten hrb. Tež, za prvý je šedej, vidíte, že je šedej a má hrb na zádech. Teď jsem se vás chtěl zeptat, jak se vám líbil zájezd. Famózní. Ano. To byl, teď jsme viděli grizzlyho a zas to bylo super, takže ten flagman, ten už ten zapomenut celkem a vlastně ten díky tomu flagmanovi jsme viděli medvěda. Zase medvěd, to je hrozný fajn. No tak, pak ho uvidíte až po pojedu. Jsou ještě kousek dál, tak máme vystoupit. Ne. Ne. To je fakt hodně blízko. Tady jak stojí ten pán, tak tady toho stromu. Teď se něj zalezl. Jo. Teď tam jsou. Já ho taky nevidím. Tam je prostě černá koule vidět. Tam jde do lesa dozadu. Jo, tak je tam. Jo, je tam vidět, teď je vidět. Jak kouká tady ta růžová paní? No, tady tu paní, kdybychom takhle hypnuli, tak bychom něco viděli. Ještě buďte se, paní, abych viděl. Vidíte ho tam, jo? No, on šel tam dozadu do lesa. Ne, já nevidím. Už ho taky neviděl. Já jsem ho viděl zadek tam někde byl. No, šel dozadu do lesa. Teď je vidět. Hele. Teď je vidět pěkně. Tady bude další planinka. Ano. Krásně. No a to fotím, co jste půjč.